Rozdal ten půl litr z toho okna. Peníze také moje. No jasně! Super, jdem slavit. Trošku sprška, ne? Korova! Stačilo 2 piva, vole. Revoluce v Rosii! Ale to bude kvalitní nahrávka. Tak! Hej! Navrátil! Blázne. Má na to? Za 500, já vezmu. To je víc než za 500, to jsou Já tady za ně kamery, platit nebudu! Taky ne. Já se pryč. Danieli, platíš si to sám, kámo! Žádný alkohol, jedu pryč. Ale pryč jdeme, no. Ty natáčíš úplně. Vole! Jedem! Ale my nikam nejedem, ty budeme Vyhráli jsme, vole! Hej! Já jsem nevěděla, ještě stačí jenom pivo, debile. To bys si někdo mačkával všechno, co jde. Vole, vem ten kamera. Vem ten kameru. Vem ten Vem tu kameru do ruky a natačte 2 řidiček